Nevzdávejte se snu o rodinném bydlení. Našli jsme pro vás krásné místo pro klidný život na předměstí. Nachází se v obci Bystřany, jen kousek od oblíbených lázní Teplice. Představujeme vám stavební pozemek velký 1000 metrů čtverečních v mírném svahu na klidném okraji obce. Pohodlně sem umístíte rodinný dům s terasou, zahradní domek nebo bazén a třeba i boudu pro psa. Pokud hledáte kout, kde budete mít dostatek soukromí, je toto místo ideální. Leží totiž na konci zastavitelného území. Obavy z dostupnosti sítí také nemusíte řešit. Na pozemek je zavedena elektřina a také vyřízené povolení pro vrt. Najít místo s veškerým komfortem pro klidný život, to není jen tak. Bystřany jsou v tomto ohledu skvělou volbou. Mají školu, školku, lékaře. Jsou obklopené úchvatnou přírodou pod Krušnohoří a Českého středohoří. A přitom to budete mít blízko i za kulturou, kterou přináší lázeňské město Teplice. K hranicím s Německem je to 20 kilometrů a třeba do Drážďan dojedete za prací či nákupy za 45 minut. Sen o vlastním rodinném domě se zahradou už nemusíte jen snít. Ozvěte se nám pro více informací. Těšíme se na vás.